No a mě nezbývá než prozradit, jak to dopadlo. Začínáme u místa 7. 7. místo jsem tančil pár číslo 51. Ivan Martinec, Michaela Pisarníková, Michal Kundás, Rudolf Martin. S gratulací přichází starosta města Benátek na Jizerou pan Jaroslav Král a spoluzníček Pavel Korytín za středočeskou divizi Českého svazu tanečního sportu. No, jdeme o stupínek výše. Místo 6. jsem tančil pár číslo 36. Petr Krol a Nasadilková tanečníků taneční školy pro Hradec Králové. Gratulace, diplom a jedna krásná ručička pro tanečníci. A já prozradím, kdo to skončil na místě 5. Jan Husal, Jana Kokučová, taneční klub Majstro. 477 bodů, 5. finále, dámy a pánové, tleskáte české mužitele mezinárodní třídy. No a jdeme o stupínek výše. Nepopulární 4. příčka. 64. Jakub Přilhámek, Romana Medová, Benedikt RI. 374 bodů, 5. finále. Takže to je druhý český držitel mezinárodní třídy. Takže gratulace i pro tento taneční pár. A jdeme na pomyslné stupínky. 3. místo se vytančil pár číslo 57. Jakub Necval, Savira Zivolarová, taneční klub Hele. Sponsorem tanečního páru je firma LBS Fashion. Takže krásné reliefy od paní Hany Mimové z nedalekého Kostelního Halna. No, místo 2. Radim Weicher, Salva taneční klub Majstro. No, Daruši, co je to tak? Tak opět přichází starosta Benátek na Jizerou. Pan Jaroslav Král a Pavel Korytín. No a ten, kdo se zapomínal a měl nejvyšší radost, to je vítěz. Dámy a pánové, vítězem 31. ročníku Benátského poháru, tancí zlatinsko-amerických párů, hlavní kategorii dál se stává Jaroslav Horák, Tereza Florová, taneční klub Krev Ostrava. Vítěz nejen získá keramický relief, ale i skleněný pohár z dílny paní Hany Hymlové. Takže gratulujeme. Velký pokles pro vítěze i pro všechny ty nové páry. Dámy a pánové, určitě velký pokles si zaslouží i město Benátky na Jizerou, protože 31 ročníků, to už je pořádná porce. A já vám prozradím, že celou letošní 31. ročník sledovala dáma, která stála u zrodu té tradice, paní Iva Švarcová, tady po naší pravici, tam sedí u stolu, určitě jí můžeme zatleskat, protože mnozí z nás jsme co by elevové, organizátoři a funkcionáři soutěží body